Pan Pavel Vlčan na Facebooku píše, zaplatím vám holiče, když na něj nemáte. OK, děkuju. Ahoj, já jsem Mikuláš Ferjenčík, jsem místopředseda rozpočtového výboru Poslanecké sněmovny za Piráty a dneska bych rád reagoval na věci, které mi někteří fanoušci píšou přes internet. Takže začínáme. Paní Zuzana Francová mi píše po Facebooku, neustále jen hodnotíte, kritizujete, kydáte špínu, udáváte, nějaké výsledky vaší práce by nebyly? Výsledky naší práce najdete na webu piratipracuj.cz, jsou toho mraky, a jinak platí takové české přísloví, podle sebe soudím tebe. Pan Petr Klacek na Facebooku píše, Ferjenčík, to je ten pán, jak neumí dělit a vyjadřuje se k rozpočtu, to je komedie. Tak já jsem studoval nějakou dobu matfis, přiznám se, že jsem ho nedodělal, takže, ale stejně si myslím, že kdybych neuměl dělit, tak mě ani nevemou. A v televizi ho člověk občas zaokrouhluje, takže pak ty výsledky nejsou úplně přesný. A myslím, že matematiku ovládám. Pan Tomáš Cibulec mi píše po Facebooku, nejméně sympatický pirát, Ferjenčík je agresivní, až moc tlačí na pilu, je si moc jistý sám sebou a podle mě mu to kazí reputaci. Do televize ho už raději nepouštějte. My Pirátů nerozhodujeme nebo nezakazujeme poslancům chodit do televize, to dělají v jiných stranách, takže mě to určitě nikdo nezakáže. A co se týče té agresivity, mě spíš lidi z mého okolí říkají, že jsem až moc hodnej, tak možná v té televizi to působí jinak. A pan František Čachocký po Facebooku píše, podle mě jste totál fatální komouši. Tak mě to překvapuje, protože můj dědeček měl dvě vysoké školy a nemohl pracovat, protože se nelíbil komunistům. Já dlouhodobě navrhuju snižování daní, bojuju proti zvyšování daní. To jsou prostě věci, které podle mě nejsou vůbec v souladu s komunistickým programem. Tak mě to trochu uráží, když mě někdo tohle píše. Zdravím, jen takový dotaz na to, že formulář s 540 kolonkami je absurdní, se musí upozorňovat. To opravdu existují lidé, kterým to nedojde samo? Budete se divit, ale jsou lidi, zvlášť teda na finanční správě, pro který je daňový řád něco jako Bible a co je psáno, to je dáno a povinnost je od toho, aby se dodržovala, ne aby to dávalo smysl. Pan Václav Říčný po e-mailu mi píše, vážený pane poslanče, nikdy jsem neměl valné představy o vaší inteligenci, ale po vašem posledním projevu a vyjádření o využití legalizace marihuany jste mne přesvědčil, že mozek skutečně postrádáte. Já jsem jenom řekl, že kdybychom zdanili konopí, tak může stát vydělat až cca 5 miliard ročně a že ty peníze by se daly použít třeba na důchody. Vlastně nerozumím tomu, proč by tohle mělo indikovat, že postrádám mozek, ale pan Říčný by to třeba dovysvětlil. Pan Petrovič mi píše po e-mailu, vážení piráti, občané chtějí vědět, čí to byli kamarádičci, že jste z nich udělali pijavice na veřejných financích a kolik za svou činnost pobírají. Praktikujete systém, co dobré prohovátka neplatí pro piráty. Občané také chtějí vědět, kdy konečně co by žalobníčci vyrazíte do Bruselu s požadavkem na audity u některých představitelů Evropské komise, kteří jsou ve střetu zájmu, včetně předsedkyně této komise. Tak co se týče těch kamarádičků, tak my zveřejňujeme na internetu, kolik lidí, kteří pracují pro nás, nebo dokonce i lidi, kteří pracují třeba pro Prahu, ale jsou zaměstnaní skrz Piráty, tak kolik berou, takže třeba Zdeněk Hřib zveřejňuje platy všech svých poradců, což se tady v minulosti rozhodně nedělo. Stejně tak my zveřejňujeme platy svých asistentů. Moje asistenty najdete na webu, včetně toho, kolik dostávají peněz. A co se týče těch auditů, tak ten rozdíl je v tom,
že ty peníze, o který přijdem kvůli panu Babišovi, zaplatí český daňový poplatníci. My posíláme prostě do Belgie nebo do Bruselu miliardy ze státního rozpočtu a o ty miliardy přijdeme kvůli tomu, že pan premiér porušuje zákon. A to my se snažíme řešit. Pan Lubomír Sal mi píše po Facebooku: práci nemáš brouzdat po sítí, máš poslouchat, co přednáší poslanci, byť z KSČM. Jak pak chceš reagovat, když víš ho? Ono nemá moc smysl poslouchat nesmysly. Takže ve chvíli, kdy tam prostě starý grebeníček něco blábolí, tak to skutečně často není efektivně vynaložený prostředky daňových poplatníků to poslouchat. A radši budu komunikovat se svýma voličema po Facebooku, než abych poslouchal starýho grebeníčka. Pan Pavel Vlčan na Facebooku píše: zaplatím vám holiče, když na něj nemáte. OK, děkuju. Pan Stanislav Kotous mi píše po e-mailu: je to hnus poslouchat lidi jako nějaký frja, a to jsou údajně členové rozpočtového výboru, ano, potvrzuji. Jak může takový nímant něco rozhodovat, když má plnou hubu Mariánky, neustále kecá o vládě, sám bez znalosti, jen tím, že se omylem dostal ke loritu za naše prachy? Ano, Schillerová by ušetřila, kdyby nás neobírali tací nímandi ve sněmovně, příště raději nikam neles, anebo dej předtím šluka Mariánky Kotous. Tak na to se asi dá říct jenom to, že ve sněmovně jsme proto, že nás volilo přes 500 000 lidí a minimálně těch 500 000 lidí by mohl ten pán aspoň trochu respektovat. A pan Tomáš Kintěra na závěr mi po Facebooku píše: jen ho vidím a už je mi zle. Tak ať se vám dobře tráví.